Odjezd Albatrosa, váš Vakoušky. Souvěz lidí. Tady uvidíte teďka hned odjezd Albatrose. Teda Papouška. Co? Jste na stranu, pojede sem, jo? Já ho natáčím, víš? Odjezd a za chvíli zase přijede pan Papoušek. Přijede a uvidíte to celé. Vážení, teď to za chvíli zahlásí. Vážení cestující, nepřibližujte se ke vážení návštěvníci, nepřibližujte se ke koli. Kanál. Ale ještě tady ta ještě nepojede tam. Ale otec to už jde. Pozor, dědo. Já uhnu. Tak končí váš Vakoušce. Kašlete na to, neuvidíte ten zbytek. Tak jo, na své.